se o přípravu humanitárních pracovníků a novinářů, kteří by se měli dostat do krizové oblasti a měli by projít přípravou před tím, než budou působit ať už krátkodobě nebo dlouhodobě v oblastech konfliktů, po případě nějakých živelných pohrom a tak dále. Dnešní den příslušníci toho kurzu vyrazili na přesun na místo, kde vyzvednou vládní vojáci a přepraví je na bezpečné místo na letiště. A počínaje průchodem přes legální checkpoint, kde si museli vyjednat průchod, byť to byli vládní vojáci. Dále se potkají s nehodou dopravní, kdy musí řešit problematiku první pomoci. A poslední část dnešního dne je průchod přes legální checkpoint, kdy si musí vyjednat průchod s lidmi, kteří tam nemají co dělat, nemají pravomoc k tomu, aby je tam zadržovali, nicméně ty osoby jsou v situaci, kdy nemají jinou možnost, než se podrobit jejich vůli a nějakým způsobem se přes ten ilegální checkpoint dostat.